Takže dobrý den, mé jméno je Adam Klimeš a dnes jsem si připravil prezentaci na životní úroveň v Česku. Díky. Takže nejdříve bych chtěl srovnat platy a ceny s Německem. Je samozřejmě jasné, že v Německu jsou větší platy a mzdy, jelikož je to větší a silnější stát a je tam také víc lidí a celkově mají silnější ekonomiku. Mají jinak platy zhruba větší dvakrát až třikrát. Ale v čem přichází ten problém? Je, že naše ceny jsou velice podobné s Německem. Třeba například nájem stojí pouze o 40% víc, což mi přijde jako velký problém. A třeba ceny potravin, tak máme skoro podobné jako s Německem, což mi nedává smysl. Takže tady máme buď to směšně malé platy, anebo nesmyslně vysoké ceny. A ještě bych chtěl říct, rád se vlastně s dědem bavím tak o politice a co se tak celkově děje ve světě. A sám mi řekl, že nechtěl by být mladý v téhle době, protože řešit, jak třeba koupit byt a takové věci, je velice náročné, řekl bych. Když bych si to vzal z vlastního pohledu, když bych dostudoval třeba obchodku a šel bych dělat třeba ekonoma a vydělal bych si třeba průměrný plat 40 tisíc, tak bych měl třeba soto na nájem, na jídlo a na benzín a víc bych si toho v podstatě nepořídil. Dále bych se chtěl přesunout k naší v podstatě možná i nejlepší vlastnosti, a to je, že jsme 7. nejbezpečnější země v Evropě, což mi přijde jako velice zajímavé a dle mě na to můžeme být velice pyšní. Je to dle mého názoru zapříčiněno tím, že tady máme v podstatě velice nízkou ilegální imigraci, což je vlastně veliký problém momentálně v západní Evropě. Třeba můžu vzít příklad Švédsko, kde vznikly no-go zóny. To jsou místa, kde je veliká populace ilegálních imigrantů, kde je vlastně kriminalita strašně vysoká a když tam zajdete třeba jako turista, tak je dost možné, že vás tam třeba okradou. Další, o čem bych se chtěl bavit, tak je svoboda slova, což je dle mě jedna z nejdůležitějších věcí v demokracii, protože, no ano, a což bych chtěl říct, je, že o svobodu slova můžeme ji ztratit velice rychle. A zase jako příklad bych chtěl dát Británii, kde si zvolili velice zajímavé politiky. A to je, že za minulý rok 2023, za to, co lidi dali jako příspěvky na sociální média, tak jich zatknuli 3300. A třeba například v Rusku, tak což teda rozhodně není demokratická země, tak tam jich zatknuli pouhých 400, takže můžete vidět, že když si zvolíme špatné politiky, tak to půjde rychle do kytek všechno. A ještě bych chtěl říct, že dle mého názoru jsme nebezpečně blízko ke třetí světové válce, s tím, jak se dějou všelijaké války kolem světa, ale hlavně na Ukrajině a Rusko, což je velice blízko nás, tak a to se může dle mého názoru velice rychle zvrtnout. Nevíme, jestli Putinovi třeba přepne v hlavě a začne používat jaderné zbraně. A to je můj názor na tohle. No. A to bude dneska ode mě všechno. Děkuji za pozornost a chtěl bych vás vyzvat, ať volíte správně a ať si zjistíte nějaké informace o těchto věcech, o kterých jsem mluvil. Děkuji.